Život nám někdy může připadat jako silná bouře. Termíny se blíží, tlak se hromadí a můžou nás zahltit emoce jako stres, osamělost a dokonce i pocit vyhoření. V těchto chvílích je důležité zastavit se a zamyslet se. Věnujte pozornost tomu, co cítíte a jak se cítíte. Jsou vaše svaly napjaté? Honí se vám v hlavě myšlenky? Stejně jako při každé bouři máme nástroje, jak jí předejít. Techniky sebeuzemnění nám mohou před bouří poskytnout oddech. Pojďme si vyzkoušet jedno cvičení. Nejdřív najděte pohodlnou polohu. Posaďte se zpříma na židli a uvědomte si, jak se vaše nohy dotýkají země. Nyní se nadechněte. Zhluboka se nadechněte. Zastavte na 3 vteřiny dech. 2, 3. Nyní pomalu vydechněte nosem. Pojďme to zkusit znovu. Zhluboka se nadechněte. Zastavte na 3 vteřiny dech. 2, 3. Nyní pomalu vydechněte. Podívejte se na své ruce. Sevřete je a zatímco posloucháte můj hlas, každou ruku několikrát jemně stiskněte. Uvědomte si, že to, co cítíte, může být způsobeno něčím, co se mohlo stát v minulosti. Ale teď jste tady. Přijměte empatii a laskavost. Ty vás přivedou do současného okamžiku. Vzpomeňte si na chvíle, kdy jste pociťovali radost a potvrďte si, že na to máte a že to bude v pořádku. Podívejte se na obrazovku a pozorujte,